Vítejte na Pedagogické fakultě. Mé jméno je Iva Verlichová a působím zde na katedře psychologie. Naše fakulta vzdělává učitele, speciální pedagogy, asistenty, vychovatele, ale i další pedagogické a sociální profese. Připravujeme na profesní dráhu jedince, kteří budou dále vzdělávat naše děti, naše vnuky, další generace. Budou je vzdělávat a připravovat pro svět, který ještě ani netušíme, jak bude vypadat. Pro svět, který se neustále mění a který je stále rychlejší. Budou je připravovat pro profese a pracovní pozice, které v současné době ještě ani neexistují. Technika, robotizace, umělá inteligence, to nám v mnoha ohledech zjednodušuje žití. Ale cesta k plnohodnotnému a naplněnému bytí, a o to by nám mělo jít především, vede nejenom přes neustále zdokonalování technologií, ale stejně důležitou roli zde hraje i rozvoj emoční inteligence, sociálních a emočních dovedností v souladu s etickými a mravními hodnotami. Hledání rovnováhy mezi tradičními akademickými vědomostmi a získáváním emočních a sociálních dovedností je pro nás stále velkou výzvou a nikdy nekončícím procesem. Máme tedy nelehkou úlohu. Uvedu dva velmi aktuální příklady. Současná pandemická situace klade velmi vysoké nároky na každého z nás. Technika nám bezesporu pomáhá, například zachraňovat lidské životy. Nicméně řešení je v našich rukách. Je třeba mobilizovat hodnoty a člověčenství. Návrat k běžnému životu vyžaduje zapojení nás všech. Vzájemnou pomoc, sounáležitost, toleranci, soucit, empatii, altruismus a mnoho dalších emočně-sociálních dovedností, kterých je schopen pouze člověk. S těmito vlastnostmi a dovednostmi se nerodíme. Ty nejsou součástí našeho genetického vybavení. Ty získáváme výchovou, vzděláváním, v rodině, ve škole, v rámci volnočasových aktivit, v sociálním kontaktu, v sociálním prostředí. Pokud je dětem nebudeme cílevědomě a systematicky předávat, nebudou jimi ve svém životě disponovat. Nebudou je mít ve svém hodnotovém, sociálním, emočním rejstříku. A prázdné místo zaplní netolerance, egoismus, lhostejnost, sobectví. Druhým stejně aktuálním příkladem je současná distanční výuka. Celá jednoznačně to není efektivní způsob vzdělávání humanitních oborů vysokého školství. Povídáme do monitorů, na jejich konci předpokládáme studenty. Ano, vidíme, že jsou přihlášeni, ale to vše. Zajímavým a předesílám, že nikoli neočekávaným evaluačním výstupem je to, že jak studenti, tak přednášející, cvičící, lektoři, akademici vykazují zvýšenou míru únavy a vyčerpání. Kladli jsme si otázku, proč se tomu tak děje. A myslím, že známe odpověď. Při běžné kontaktní výuce vydáváme velké množství energie, ale tato energie se nám vrací. Vrací se nám ve zpětných vazbách, ve vzájemné komunikaci, v sociálním kontaktu, v interakci se studenty. Online výuce, tato zpětná vazba, tento energetický kanál chybí. Vzájemně se nenabíjíme. Technika v tomto směru prostě nefunguje. Je třeba světu okolo nás rozumět, ale stejně tak je nezbytné nepřestat rozumět lidem jako takovým a sobě samým. Udělejme vše proto, abychom zůstali lidmi i ve světě techniky, robotů a umělé inteligence.